Tak. Když nějak vás budu číst, tak klidně si stoupejte, jak víme, že jste fakt tady, protože vás máme jenom na papíru. Tak, vy půjdete proti jedničce, což je Marta a Alča. Tady holky. Dobře. Ještě ne, ještě za chvilku. Ale pěkně, že tam stojíte. Tak další číslo bude 3, takže Ceci a Luke. A ti půjdou proti komu? Proti 4, tak to je Barin a Michael. Jo, paráda. Tak a poslední battle už je teda tím pádem jasný. Protože ta 1-2, to už je jasný, ne? Zbyly 2 papírky? 3, sorry. Tak ta 1-2 postupuje. 5 to je Donut a Marťas. Tak, tyhleti. A jo, a Jeňa a Patrik. Tady. Tak jo, takže začneme tak, jak jsem to říkal, takže Vlasy a Dave proti Martě a Alči. Takže zbytek se klidně můžete posadit, já vás potom budu zase volat dál. Jo, to ještě je dobrý říct. Takže každý máte jeden vstup, takže na dvojici 2 vstupy. Potom, až bude finále, tak když tak uděláme nějaký delší samozřejmě, ale tady začneme každý 2 vstupy, jinak battle je to asi nekontaktní a na ten vstup máte asi kolem půl minuty, to bylo minulé, nebo minutu? Půl minutu až minutu, tak nějak 45 vteřin zhruba. Tak stejně jak minulé. Tak jo, takže první battle breakdance. Nezapomeňte povzbuzovat. No, na to jsem extrémně zapomněl, musíte si losnout, kdo začne. Tak si pojďte losnout, kdo začne ještě. Tak kdo začíná, jsem neviděl. Tak začínají holky, takže Marta a Alča. Tak jedem. Paráda. Holky hodně dobrý. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Tak, borci vyhrávají, pánové. Paráda. Ale třeba ještě to chci dodat, my ty betly sjedem a pak nám bude zbývat určitě čas, takže